Slovo pro dnešní den. Odevzdejte minulost Bohu. Když vám někdo ubližuje, využívá vás nebo porušuje slib, který vám dal, pokud na to budete stále myslet, dovolíte mu, aby vám takto ubližoval i nadále. Neodevzdávejte mu tak svou sílu. Musíte to nechat být. Odevzdejte to Bohu. Bůh vidí, co se stalo. Bůh vidí vaše slzy a bolest v srdci a ví, jak vám odplatit za křivdy. Dává odměnu za námahu, ale než tu odměnu dostanete, musíte proto něco udělat. Bůh říká: odevzdáš mi své starosti, přestaneš se zabývat bolestmi, odpustíš těm, co ti ublížili, půjdeš vpřed ve svém životě a já ti dám odměnu. Dám ti olej radosti a oděv chvály. Tvůj starý duch trudnosti musí pryč. Nová věc, kterou pro vás Bůh udělá, bude nadpřirozená. Objeví se noví lidé, nové příležitosti, nečekaná podpora. Léčení a vliv, kterým na vás bude Bůh působit, bude lepší, než jste si kdy vysnili. Špatné nechte starému dni a těšte se na nový. Připravte se na krásu, připravte se na lepší zítřky. Povězte starý kabát trudnomyslnosti na věšák a oblečte nový oděv chvály, protože vaše zářivá budoucnost je přede dveřmi. Stačí je jen otevřít a vykročit na ulici plnou příležitostí. Modlitba pro dnešní den. Bože, děkuji ti, že minulost je u konce a já se jí mohu přestat zabývat. Děkuji ti, že se mi událo dobré i špatné v mé minulosti a že to mohu nechat být a jít vpřed. Věřím, že mi dáváš krásu a z popela trudných vzpomínek tvoříš fontánu příležitostí plnou radosti. Ve jménu Ježíše. Amen. Bože, děkuji ti, že minulost je u konce a já se jí mohu přestat zabývat. Děkuji ti, že se mi událo dobré i špatné v mé minulosti a že to mohu nechat být a jít vpřed. Věřím, že mi dáváš krásu a z popela trudných vzpomínek tvoříš fontánu příležitostí plnou radosti. Ve jménu Ježíše. Amen.